celý náš život je spojen se zvyky, obyčeji, tradice. Je proto nesmírně důležité uchovávat tradice rodiny, ctít tradice národa, národů. Patří oslava narození v rodinném kruhu, pak oslava narození Ježíše Krista, která je spjata s Vánocemi. Aby ta láska, porozumění a pochopení člověka člověkem nebyla jen symbolem vánoční doby, ale stala se neoddělitelnou součástí našeho každodenního života. Thank you.
čas vánočný.